Doufám, že jste na dnešní Top Star pořádně nažhavení. Hezký večer. Grilovačky, zahrádky a letní večírky. Už nám ten kolotoč zase začíná. Včera jsme dokonce na jednom takovém žhavém večírku byli. Váš oblíbený seriál Ohnivý kuře úspěšně završil první sezónu a tak bylo potřeba, aby si herci trochu odfoukli. Vydal nový single Pure Girl, dokončuje čtvrtou desku, několikrát do týdne koncertuje a místo odpočinku zvedá těžký váhy. Zpěvák Ben Kristoval to má opravdu hodně, dnes dokonce narozeniny, tak snad si na ně v tom nabitém programu vzpomene. Všechno nejlepší, Bene. Pro jedno kvítí slunce nesvítí. Tohle rčení asi momentálně Vlaďku Erbovou neuchlácholí. Rozvádí se s manželem Tomášem Řepkou a teď jí nevyšel ani delší vztah s milencem Michalem Gulašim. Tak snad jí brzo do života přijde fajn chlap. A teď je na řadě slečna, která má dost vražedné životní tempo a vcelku dobře zapamatovatelné jméno – Angie Svobodová. Tato krásná tanečnice má za sebou spolupráci například s Pussycat Dolls nebo raperem Kanye Westem. Asi chápete, že s tímhle drivem ani v Tunisku na dovolené nevydržela chvíli v klidu. Obhajobný taneček Jaromíra Jágra, kterým chtěl chránit svoji přítelkyni Veroniku, moc lidí asi nepobavil. Na Jardu údajně tlačí jeho rodina, ať se se striptýzovou kráskou rozejde a přidávají se i hokejoví fanoušci. Dneska mi dal Tomáš Kraus na chodbě skvělej tip, trochu to zaobalím, ale až budete mít chuť na nějaké postelové hrátky, tak si určitě pusťte kapelu Hooverphonic. Je to kapela zamilovaných. Více už Tomáš. Kdo bude další přítel Vlaďky Erbové a jak si to doma Jarda srovná, to se snad už brzo dozvíte. A vy pokračujte ve žhavé jízdě s námi. Za chvíli Ohnivý kuře. Pohodový večer.